To jsme tak jak sardinky volej. Jeden. Máme do toho. Nějaký závodník úplně. Ztratí v zatáčce. Jo no, počkej, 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 počkej. Já nevím. Jak se snaží? Jo, stoj! Jede, jede, dobře. A to je. Jo, ještě furt tady. Jo, ještě furt tady. Jo, ještě furt. Ještě. Kde jsi? Jedem, jedem, pojďme. Ow! Ztratili, ztratili! Kde jsi? Jak se to začíná naklánět, tak se to strašně bude. To je blbé, jako kdyby to bylo rovné. Máslo míň naklánět. Jo? Budu se snažit. Jedem! Ty prďo. Teď ne, zrovna. Řekni to, Maďere, víc doprava. Kde už ho vidím? Dobře, už si sedl. Ukazuje palcem na vrch. Co se směje? Teď do toho zatáčíme. Žádný. Počkej, jak se vidět?